VIP Records. Vítám na našem Skyblocku, já jsem Charakter.cz a se mnou je tu Kikos, klasika, a vedle mě je náš majitel toho serveru, který zase zmíním do popisku videa, Funnycraft. A jenom jsem ho chtěl takhle uvíct, pak mu řeknu, ať odejde a teda asi pokračujeme. Abyste věděli, na serveru Funnycraft.sk není jen jeden majitel, a je tu víc spolumajitelů a adminů. Ano. Takže... Tak jak můžete vidět, od minulého dílu jsme se změnilo hodně věcí. My jsme to chtěli jednou nahrát, ale Charakter to zapomněl uploadnout, tak jsme lepšili. Začali jsme stavět náš barák. Tady to... tady by se měly spavnovat ty mobové, to jsme taky trochu upravili. Zde jsme si udělali takový plot, naše farmy se rozrostly. Tady máme tu kadibutku, co vymyslel Mitrans. Jasně. Věci... se nějak moc nezměnil, jenom jestli se divíte, proč to máme ironový krumpáč, tak se stala taková malá nehoda. Jeden z adminů tady byl a prostě nám ze Skyblocku, cituju Nitranse, ze Skyblocku nám udělal Iron Block. Ano. Iron Skyblock, no. Takže admin, teda majitel, spolumajitel už odešel a my si teda dostavíme baráček a dostavíme... Určitě napište, jestli se vám líbil. Dostavíme si střechu a přemístíme si tyhle věci a to bude asi tak pro dnešek všechno. Tak jo, takže... A Nitram si? No. Jo, bude ze Stone Slabu nebo ze Stone Brick Slabu? Jak to myslíš, jako? Z těch upravených, co mám já? Tady ty. Těch bílých? Stone Slab, no. OK. Jestli se divíte, odkud jsme vzali Stone Slaby, tak jsme pekli v peci kamen. A jestli se ptáte, kde jsme brali uhlí, tak jsme to přepálili v peci. Dřevo, a jestli se ptáte, jak jsme přepálili dřevo v peci, když tam máme uhlí a nic, tak jsme tam naházali dřevěný nástroje. To já vám ukážu, jak se to dá udělat. Bylo to vezmeme po příkladě. Uhlí vlastně tady ho mám. Tady takhle si uděláme. Já si dřevo. Dřevěnej krumpáč například. Já tam nic nevidím, že? Jasně, já ti dám ten dřevěnej krumpáč. Tak. Teď vlastně... Tak, a tam, kde se dává uhlí, tam dej ten dřevěnej krumpáč. A vlastně takhle to schoří, jakoby, a když se vlastně přepálíte to dřevo, tím spálíte vlastně, můžete i cokoliv, třeba tam dám styky. A styky nefungujou? Aha, tak to nic. Styky fungujou, kde je tam? Nefungujou, dal jsem je tam a nic. Jo, fakt. Ah. Pak možná cedule ještě. Cedule asi ne. No, nevadí, prostě různý dřevěný věci. No a... Tedy, jo, zase jsem napsal, tak, takže asi začneme ten barák. Jestli se ptáte, odkud jsme vzali tolik cobblestoneů, tak musíme se vám přiznat, jsme nebyli zase až tolik poctiví. Natěžili jsme se ho v normálním světě a pak jsme přišli. Byli jsme u...
Tak co, tak nás při nejhorším vyhejtu. Nebudu nás na defenestrovat. Nebo ne, počkej. Ježíš, co děláš, vypadá retardovaně. To bude takhle okolo a pak se to bude různě stupňovat, ne? A to vypadá retardovaně. Nahodou. Hoď mi to. Ježíši, ty seš. Nážer, udělej si barák podle sebe. Takže... Ale ne, no tak pojď mi pomoct, ne? Kdybych pojď měl, na tu střechu. Kdybych měl vlastně kreativ, pojď si to sebrat. Tak já ho budu vlastně... A co já, tak mi pojď pomoct. Vem si to. Ježíš, ty seš taky vůl. Já ti budu natáčet. Já si dělám efiáčku. A budeš v akci. Já mám menší lagy, nevím vůbec kvůli čemu. Asi kvůli tomu, že vztahu. Wow, to bude úplně profi. Jo, bude to profi střecha. Hej, jak se přibližuje v Minecraftu? To teda, ale musíš mít Optifine. Jenže ty Optifine nemáš. To se štrapnej. A to se vezme kde? Optifine je mod, který ti Minecraft ulevuje od lagů a zvyšuje. Já můžeš přibližovat. Má ho například Ježich. Já vím. Jestli neznáte Ježicha, tak je to hodně slavný let's player. Měl několik aférek s Gogem. A taky se můžete těšit na video Harlem Shake, kterém bude uploadle nevím kdy. Ale určitě bude Harlem Shake, dokonce i vlogísek. Jo, vlog jsme točili, nevím, kolikátý je dneska, 25. února, jenže nějak se tam něco pokazilo. Spadl Nitramsovi asi třikrát mobil do sněhu. Takže uvidíme, jestli mu ta kamerka vůbec bude. Shit. Ty máš takový kousek. Já jsem to natáčel, takže to bude docela jako fér. Já tě pořád pozoruju, já mám zapnout F1 a udělám... Pozoruješ mě, jo? To zní dost dvojsmyslně. Dělám z toho úplně... Hej, vyrostl další strom. Tak já půjdu... Nám rostl z ničeho nic úplně rychle stromy, nevíme proč. To, jeden pokápe, vyroste další. Druhý pokácíme, vyroste další. Ten Nitram si, já mám strašný lagy. Já taky, já nevím proč. Ale když jsem to hrál včera nebo kdy, jsem to měl úplně nastavení stejně a vůbec... máme málo slebu, Nitram si. Ty jsi mi čerpl sleb? No ne. Jo. Nevím, možná ta střecha vypadá retardovaně. Pojď sem dolů. Jo, vypadá takový čínský baráček, kámo. Kdybyste se divili, nemám lagy. To je jenom takhle hejbu palmáčku z myší, aby to vypadalo trošku logicky. Tady zabírám celý náš skyblock vlastně, tamhle, teď si zapnu, tamhle, takhle craftingu, tam všechno vznikalo, tam ještě myslím, že nějaký... A tam teď je první epizoda. Nějakých pár bloků tady, tak ještě pořád ještě jsme s nima ani nehnuli. A s jedním blokem nehnul už vůbec nikdy, a to je tenhle bedrock. A teď to vlastně zaberu. Já se těším... Nitram si. No? Uděláme takovou stupňovitou střechu, nebo prostě rovnou už teďka. Stupňovitou. OK, těším... ale musíme udělat další stone sleby. Já se těším, až to bude mít to.
dokončený, tak úplně uděláme takový ten epický záběr všechno, co jsme udělali. Možná si koupíme dokonce i VIP na tomhle serveru. Ano. A to stojí... To 100... zmíním, to tam vlastně pořád běhá v chatu. Zrovna teď to tam naběhlo, máte Funnycraft, chceš mít super výhody, kup si výhody, teraz, jsou to Slováci, jo? Máte 75 korun výhody a za 125 korun máte extra jestli si nemyslíte, že VIP a extra VIP, teď to je to samý. Není to to samý, je to úplně jiný funkce, například, že když máte extra VIP, můžete si dávat GM-ko, můžete lítat, můžete kickovat hráče, myslím. To asi ne. Můžete měnit den a noc. Ne, to jsem četl úplně jinačí výhody na jinačím serveru. Už to přetáhlo 10 minut, já jsem to chtěl nějak takhle, takže asi to ukončíme. Naším epickým pohledem na náš baráček pod zemnou. Jenom tam položím ten poslední slet. Takže ten baráček jsme nestihli, jsme jestli, že ho stihneme, ale tak to se dá dělat. Příštím díle bude už baráček dostavený a možná i farmy rozšířený. Tak jo, a to by bylo pro dnešek všechno. Dejte like, odběr. Odběr samozřejmě potěší a like taky. A zhlídnutí co nejvíc. Ano, teď se tady zabijem. Tak jo, a tohle bude naše epické ukončení a naschvál.